Šetřete potlesk, až přijde ta chvíle. Vítám vás na dalším večeru autorského čtení. Blahopřeju vám všem, kteří jste před tou dusnou, tíživou atmosférou, která vládne v tom zlém, ošklivém, opravdovém světě, našli útočiště tady ve svěžím světě literatury. Dnešním autorem je Petr Borkovec, který je pozoruhodný mimo jiné tím, že se věnuje soustavně od 90. let poezii. Jako překladatel, ale zejména jako autor. Je teda naprosto logické, že tento systematický básník nám přečte svoje povídky. Můžu poprosit Petra Borkovce. Připravujte si opět dotazy. Petr bude číst z útlé knížky Lido di Dante, 12 italských povídek. Dobře slyšet. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Já jsem vlastně nepočítal s tím, že tam bude ten film. Na něm je vidět, že je dobře, že nejsem herec. Jak řekla moje žena, vypadáš tam, jako když jdeš ven čůrat. Ale já jsem zapomněl, že teda tam jsem k tomu řekl, co jsem řekl, takže jsem si sám vzal jako z úst úvod. Já bych se dneska s jednou malou výjimkou věnoval této knize, která teda teď vyšla, a o níž jste slyšeli už to podstatné. Vlastně nemám co dodat, vybral jsem to tak, ty povídky jsou delší a nehodí se na to číst je celý, myslím, tak já jsem vybral takový kusy. A co bych chtěl? Chtěl bych, abyste odcházeli s nějakou představou o tom místě, který má, jak jsem tam říkal, světlou i temnou stránku. Je to malý, nenápadný Lido, který na webech cestovních kanceláří nemývá nejlepší hodnocení. Proč tohle místo? Ještě samozřejmě jsou jiný důvody, než jsem tam řekl. Já jsem tam jenom tak zmínil, že je pro mě skvělý mít tam jako kamarády, mít tam třeba barmana, který ho znám a který mě vítá, když jdu do baru, tak já se jako neseznamuju s lidmi úplně snadno a mít takovýhle jako italský kamarády někde je pro mě pořád jako velký dobrodružství, je taková jako zvláštní výhra, za kterou vlastně nemůžu, protože je to tak, že část rodiny mý ženy, moje žena je odtud, takže my tam jezdíme. To je prostě jako, za to já nemůžu, ale mít takhle tyhle lidi je pro mě pořád velká radost a myslím, že z této radosti znát jako barovýho barmana, který když tam vydělá spoustu peněz přes léto, tak se celý rok potom věnuje surfování někde v Austrálii a znát, což se mi podařilo, kluka, který je součástí takového, myslím, nemoc úspěšného zlodějského gengu, kterýho jsem teda viděl jednu sezónu, pak jsem ho potkal a pak už jsem ho nikdy neviděl a něco o něm slyšet a tak to je takový malý zázrak. Já začnu takovým úvodem do toho místa. Tak to Lido je 7 kilometrů od Raveny, skutečně se jmenuje Lido di Dante. Dante je pohřbený v Raveně. Má to pěkný, celý ve zlatě a ve stínech, po kterých teče voda z kašniček a kolem rostou černozelený bobkový keře a stříbrný olivovníky s kmenama, co vypadají jak termitiště. Akorát, že mě nepustili až úplně dovnitř, protože mi Alice jenom tak z rozpustilosti, kterou v ní pokaždý nastartuje Itálie, schovala tričko do květináče na Via Ricci a bez trička se dovnitř nesmělo. Nahý, bezhlavý, přeškrtnutý tělo na kryptě. Žebrák, co tam stál, krásnější než všichni lidi, který jsme cestou viděli, se hned svlíkal a dost hlasitě micpal svojí košili, ale smrděl hrozivě, takže se mu podal 50 centů a sednul si před knihovnu a civil na kola ve stojanu.
Alice se pak smála, že moje tetování je mnohem lepší než nějaký polo od Armaniho, že jsem klidně mohl ke hrobu s ní. Chtěla jít dovnitř ještě jednou, ale já nechtěl. Vlastně mě to nezajímalo. Malý Lido za Ravenou, kam jsme odpoledne dorazili, se taky jmenuje po Dantovi, protože za pláží je velký černý les, kde začal psát tu svou divadelní hru. Alice, která hodně čte, mi řekla, že Dante do toho lesa pořád chodil a viděl vlka, co se pak změnil v leoparda, který ale vypadal jako had, a potom zas v dikobraza a nakonec v tajemného průvodce, a o tom je začátek hry. Alice rozhodla, že první, co uděláme, nebude moře, ale tenhle les. Byl jsem proti, protože italský moře je italský moře a konec konců přijeli jsme kvůli němu. Miluju ho, protože Italové se dovedou na pláži chovat, neřvou, nežerou svačiny, italský děti nerozhazují písek na všechny strany a jejich rodiče je nepouštějí do vody nahatý. Italové na pláži tiše kouřejí a típají cigára hluboko do písku, s koupáním to nepřehánějí a když je čas na oběd, skoro všichni zmizejí v restauraci. Taky večer je to u italského moře dobrý, protože po 8 už je Italům zima a stejně musí všichni večeřet. Italové jsou vůbec disciplinovaní a choulostiví. Když se dělají vlny, do vody radši nelezou. Mám rád starý italský manželský páry, na kterých je vidět, že jsou s plážema zžitý, přikodrcají se v pandičce už v 6:30 ráno, vybalej sedátko a lehátko, starý ženský ve slunečních brejlích jak herečky a zároveň v květovaných zástěrách bez rukávů, jak někde v Benešově u rybníka. Chlapi neuvěřitelně rychle a bez námahy píchnou slunečník do písku těsně u vody ve vlhkém pruhu. Každý se otočí na svou stranu a beze slova koukají na ocelový moře. Pak si zatelefonujou s mladejma a v 9:30 už jsou doma v chládku. Na plážích jsou mušlový bary s rychlejma barmanama, který před tebe položí talířek pod kafe přesně ve chvíli, kdy řekne, že chceš kafe, kde kobliha stojí stejně jako všude, nikdo tě neprudí s placením hned a nekouká, jak daleko jdeš s hrnkem, abys ho náhodou neukradl. Ale Alice chtěla do čtenářského lesíčka. Prosadil jsem si, že tam půjdeme po pláži. Moře bylo moře, mělký, trochu vlny, na břehu škeble nic moc a taky malý mrtvý kraby a hodně hladkých vzorovaných střepů, který rád sbírám. Vlastně nevím proč, ale u moře se vždycky proměním ve velkýho a docela úspěšného sběratele. Alice to nesnáší. Spousta lidí na mořském břehu něco sbírá, taky nevím proč. Možná si s tou spoustou vody a s tím, jak za ní nic není, nevědějí rady, chodějí po břehu, zastavujou se a koukají, ale to jim nestačí, chtějí s tím vším něco udělat, za něco vzít, tak sbírají hezčí škeble a ohlazený dřeva a pak si je vystavějí v apartmánu, složejí z toho nějaký obrazce a potom to vyhodějí a na všechno zapomenou. A za rok v létě to samý. Dělám to asi ze stejných důvodů, akorát, že sbírám všechno. Věci z moře i věcičky po lidech. Minulý rok v Garganu jsem byl král, protože jsme narazili na starší Italy, který se bavili tím, že strojili rajský strom udělaný z vyplavených větví vším, co nasbírali na pláži. Když jsem vysypal svoje týdenní nálezy, měl jsem spoustu náramků a náušnic a klíčů s dobrýma klíčenkama, několik hodinek a mobil, vzali mě do party. Vystrojili jsme mohutný albero, na který se chodila dívat celá pláž a jeden večer na nějaký festě na náměstí nám starosta předal poháry za ten výkon. Mám sen, že si pořídím detektor. Před pár lety jsem několik dní stopoval chlápka, který každý večer pročesával detektorem pláž. Bylo pěkný sledovat, jak místo, kde se něco ozvalo, jemně prohrábne děravou lopatkou, která vypadala jako berla, a zkouší, jestli už nabral nebo ne. Byl jako slepec. Pořád se díval jinam, do dálky, do moře a jenom poslouchal pípání ve sluchátkách. A když něco našel, bleskově se sehnul jako nějaký zvíře a vsunul poklad do jedné z kožených kapes, co měl na opasku. Tvářil se pořád stejně, ty věci skoro neprohlížel, jako by je poznával jen po zvuku, jako by předem věděl, co se bere. Takže detektor a povolení, protože na hledání kovových věcí na pláži musí být povolení. Jiná ukázka je jednoho baru.
Je to vlastně o tom, jak tráví večer většinou místní vinaři a pěstitelé rajčat. Obvykle. V létě. Sraz byl v kapli na lidu. Přišel jsem první. Ještěrky se rozutekly na všechny strany. Ta kaple, řekl jsem pak cestou Janimu, je úplně k ničemu. Nejhnusnější barák na pobřeží. Jediný, co se mi líbí, řekl jsem, že Kristus nad oltářem nemá za sebou kříž, že je přidrátovaný k oknu a celý z modrýho skla a takovej vláčnej. Připadá mi, řekl jsem Janimu, že plave motýlka. To už jsme byli dole v Pieve Salutare, kousek před Dovádolou, a čekali, až nás semafor pustí na úzký železný most, zarostlej ve vysokém rákosí, pod kterým smrděla hustá břečka, co se jmenuje Montone. Řekl jsem Janimu, že tenhle přejezd mám docela rád, že si tady vždycky připadám, jak někde v Kambodži, a že ten stojatý potok je dělaný pro stádo krokodýlů s tlamama jak rakve. Jani se mračil a řekl, že krokodýly nedělají stáda, ale hejna. A že na téhle podělané lávce, po který projedou 3 džípy za den, je nejdelší červená v Romani. Podle mýho názoru se, pokud jde o krokodýly, říká stádo, ne hejno, ale nehádal jsem se. S Janim to stejně nemá cenu. Tohle lido je celý na nic, myslel jsem si pro sebe, zatímco jsme čekali na most. Zasviněný pláže s výhledem na vrt, betonový apartmány jeden jak druhej, 5 restaurací a 2 pitomí bary, co zavírají v jednu, věčně narvaný místníma vinařema a jejich ženuškama, který si myslí, že největší odvaz je karaoke s nějakou hovadinou od Rity Pavone. Celý den ukazujou svoje obří kozy na pláži posraný od psů, v poledne se přežerou s lávkama, smlouvají s černochem o nechutnej ručník, přičemž mu zírají do rozkroku a představujou si všechno, co kdy nakoukali v kategorii 2 černý péra a rajcovní bílá mamina. Potom u auta namačkají špeky do růžových šatů se zlatýma ramínkama, obujou řemínkový jehly koupený před týdnem v Raveně a sluneční brejle a vyrazejí na večeři a pak do baru. Jejich spokojený manžílci si s nima nezadají, oblíknou značkový růžový a fialový pola, mokasíny na boso a úplně stejný sluneční brejle. V baru se překřikujou, každou blbost řeší hodinu, pijou jedno negrony za druhým, ženský se nechají od manželů držet za zadky, nechají si rukou zajet za černý tanga, který jim trčejí ze sukní jak nějaký ortopedický zařízení, a pak placený pošuk v lesklý košili zavelí a už se všichni hrnou k mikrofonu. Ragáci sem, ragáci tam, jak se nám božínku jmenuje ta překrásná žena vpravo u stolku? Francesca, Francesco. Jsme všichni šťastní, že nám zaspíváte. Budete zpívat sama? Ne? S přítelkyní? Dobrý večer, Bruno. Podpoříte Francesku? Překrásný. Díky, Bruno. Komplimenty, komplimenty. To jsou ženy. Co vy na to, pánové? Zatleskáme Francesce? A co Bruna? Nezaslouží si potlesk? Jste skvělé publikum. A Francesca s Brunou v nových slunečních brýlích, s knírky pod nosem a s vyžehlenými vlasy, s prsy velkými jako jejich hlavy, obě naběhlý krví se do toho svervou dají. A tak to jde celý večer. A nezdá se, že by všechno to falešné ječení někoho unavovalo, takže loučení, který následuje, trvá další hodinu. A pak se hrozně rychle nasedá. Všichni parkujou 0,5 metru od barových židlí, za 5 minut tu není ani noha. Vinaři a pěstitelé rajčat se vracejí polními cestami podél Pinety a kolem Sant Apollinare Nuovo a Sant Arcangela, zastavujou ve tmě a na zadním sedadle souloží s Franceskami a Brunami, které se sami vysvlíknou úplně do naha, zatímco jejich muži jen vytlačí údy z rozepnutých poklopců, zkrátka dopřejí to svým mužům tak, jak to jejich muži mají rádi. Jejich muži zůstanou součástí vozu, koženýho volantu, palubní desky a perfektně čistých sedaček, jen z toho všeho vysunou penis a strčí ho do bílé, úplně cizí hmoty, zastrčí ho tam spolu s autem, volantem, polstrováním provoněným autokosmetikou. To všechno si najednou bere ženu, která se otevírá všude. Ráda. I jí se to moc líbí. A vinaři v tom nejsou sami
a údy jim báječně stojí právě proto, že na to tady na polní cestě nejsou sami. A navíc všichni do jednoho mají před očima všechny kluky a poloviční kluky, který zahlídli přes den na nuda pláži nebo v podvečer na hrázi, jak se tiše motají mezi černým a skoksem. Auto nadskočilo, přejeli jsme lávku, podíval jsem se na Johnnyho. Pak ta povídka nějak pokračuje, ty dva kluci něco podnikají. A ta nudistická pláž je velice důležitá. A zásadní problém, který řeší všichni nudisti, je problém s textilákama. A spočívá v tom, že textiláci chodí na nudistické pláže a roztahují se tam, i když prostě tam nemají co dělat. A jak to udělat slušně, aby se tohle nedělo, tak o tom vlastně v zásadě je jedna povídka, což je takový monolog jednoho asi turisty, nebo turisty, který přijíždí na tuhletu pláž. Ta pláž, která se jmenuje Camping Classe, je opravdu slavná, jezdí se tam z mnohem krásnějších moří, potkáte tam skutečně jako Italy ze Sicílie a tak dále, což je absurdní, protože ty pláže se tomu vůbec nemůžou rovnat, ale je to pláž, kam chodili jejich otcové už, takže se tam jezdí. Takže na turista mluví. A tak hned ráno jdu jako loni na tu kratší část vzdálenější od hlavního vchodu a hned si překvapeně všimnu, že letos čím dál od začátku nudy, tím víc textilu. Jsem tolerantní člověk, co moc neřeší, co se kolem děje a kterýmu dneska, teď, začala dovolená na nejlepší a největší jadranský N pláži, čili si říkám, že textiláky alespoň pro dnešek vynechám a bez reptání překousnu a dál se uvidí, co dál. Ale stejně mi to nedá. Hlodá to ve mně a musím myslet na ten textilácký svrap, který se rozlejzá rok od roku víc a víc a všude. Nejen u nás, kde je to roky obrovský neřešený problém, ale koukám i tady, na týhletý prastarý Ence, kde se smažili naši praotcové. A kde pak jsou časy, kdy jakmile se tady na slovutný klase někdo zjevil s mokrým hadrem na korpu, naháči do jednoho začali tleskat a smát se a tleskali, dokud si dotyčnej nezbalil rohož a neodkráčel zpátky do textiláckého království. Já jsem tolerantní a na N pláži vím, že jsem na svým. Takže nějakých 80% nahatejch mi bohatě stačí, ale tady vidím na svým absolutně nejsem. Chodím na nudy sám, i když bych rád nechodil, kdybych měl někoho, kdo by chodil se mnou, ale nemám. Měl jsem, ale už nemám. Takže moje pozice, když jsem na pláži, kde jsou textílie, je o dost složitější než u párů, který si ohledně nuda rozumějí. Textiláci si nahatejch dvojic víceméně nevšímají. Leda tehdy, když se naháči zvednou a jdou si pro pivko nebo kafe a stoupnou si do fronty, kde jsou všichni oháknutí. Ale když je u vody člověk sám jedinej, hned ho mají za úchyla a čumila a furt ho řešej. A mě zvlášť řešej, jak dobře vím, ženský v jednodílných plavkách. A já pak řeším je, místo abych si užíval slunce a svobody, kvůli kterým jsem nejen na té, který nudistický pláži, ale celkově vůbec na světě. Jasně, že si lidi prohlížím, že je pozoruju, ale vidím spíš jejich povahy. Nekoukám jim někam a nehodnotím, kdo ho jak má a jaký je ona má. Taky mám jako N samotář problémy s většíma oblečenýma dětma. Tak kolem 10-12, zvlášť s děvčatama. Těm se důsledně vyhejbám, protože mě pravidelně šmírujou, smějou se, něco si šeptají a pak utečou. S těma je to jednoznačně ze všeho nejhorší, protože ty otextilovaný puberťačky jsou často s rodičema, který jsou nahý a pokojný. Ty holky jsou zkrátka v pubertě a nechtějí se svlíkat, i když mají na turistický rodiče. A těžko jim pak něco říkat, když jejich sploditelé nahatý jsou. To je pak složitá situace. Tak takhle mě to šrotuje v hlavě, ale nedávám to na sobě znát. A jakmile trefím pěkný místečko vedle nějaký italský matky se dvěma hodně malýma dětma, všichni bez, zalénu. Ležím ovšem maximálně 10 minut, přičemž si to sem přihasí skupinka rozjívených mladíků a slečen, a samozřejmě se ani náhodou neslíkají. Evidentně se ani slíkat nehodlají. A tu matku vedle to popudí a začne se po právu dožadovat, ať se buď slíknou, nebo odejdou.
Já chci zůstat mimo, protože je jasný, že zvlášť se slečnama bude práce. Protože jsou hezký a nafoukaný a předvádějí se před klukama, který se mi zdají smířlivější. Tak jako tak, po chvíli mi to nedá a přidám se k matce s argumentem, že okolo jsou, jestli to nevíte, místa stejně kvalitní a v textilu. S kecama ale docela rychle mladí se sbírají věci a jdou a matka mi děkuje, že jsem se jí zastal. Jenomže za hodinu dorazí mnohem větší skupina anglicky mluvící mládeže, 8 až 10 mládenců a děvčat kolem 20 a já si říkám, no ty se nesvlíknou, to je hotový, ty si nesvlíknou ani horní díl a nesvlíkají. Ale nejenom, že se nesvlíkají, začíná se dít něco, co nás, pokud jiný naháče, na dobro rozhodí. Mládež rozjařeně rozkládá deky a různý lehátka a slunečníky, písek lítá na všechny strany, mezi tím vším se plete pes a jedna ze slečen nehorázně tropí, že neví, jak se má převlíknout do plavek a na otázku jiné ze slečen, co jako dělá, že je na nudy, vypískne, že se rozhodně svlíkat nebude. Načež se k tomu přitočí její laskavý a vyplašený přítel, a těžko vyprávět, co ti dva začnou vyvádět s dekou, aby náhodou nebylo vidět, jak se přehazuje do plavek. Udělají několik pokusů, ale choulostivý slečně se to furt nezdá bezpečný a vejská, jak když ji vedou na samotku, že ji někdo určitě vidí. A mládenec kolem ní skáče ze všech stran a utěšuje ji, jakože může, teď a teď, a teď, že to zase prošvihla. Tamhle ten chlap nějak moc čumí. Jak tohle řekl, nervově jsem to nevydržel, a ptám se, jestli mi můžou vysvětlit, proč tady předvádějí debilní tanečky, když jsou na nudy. Nače se strhne hádka, zamilovaný mládenec se vytasí s argumentem, že tady byli i včera a nikdo nic neříkal a že tady na tom pobřeží je prej nuda úplně všude, což fakt nechápu, protože není. Do sporu se v tu ránu vkládá italská mamina a zřejmě jako poděkování za pomoc před chvílí začne vyhrožovat, že zavolá někoho, kdo je násilím vyvede. Což od ní není ani náhodou dobrý nápad, poněvadž omladina zrovna na tohle čeká a vítá to. Jeden z mladíků vykřikuje, že on je normální, že mu nevadí, že jsou kolem nahatý lidi, že on, vyřvává na celý kolo, vyrůstal v normální rodině. Což neunese dalších pár naturistů a jdou blíž, ale neumějí anglicky a tak jen italsky řvou a mávají rukama. A jedna stará a tlustá naturistka nadává hlasitěji než ostatní a je tak vzteklá, že se najednou rozběhne a chytne jednu z těch stydlivek za vlasy a složí ji do písku a táhne jí kus po pláži. A mezi naháčema a mládežníkama v plavkách začnou lítat facky. Do toho se rozeřve plážový rozhlas, do kterého huhlá nějaký karabiník a s kempusem letí dva chlapy, který celou situaci začnou klidnit. Ten rozhlas se ozval dost pozdě, říkám si pro sebe. Bejvávalo zvykem, že když se na nuda objevily textilní kreatury, hlasatel je okamžitě upozornil, že mají vypadnout, což většinou zabralo, protože se po nich všichni otočili. Už se to dávno nedělá, stejně by se tomu všichni akorát smáli. No, řeší se to, jak je u Italů pravidlem dobrý dvě hoďky. Nakonec dorazí i jeden karabiník osobně, ale je to pitomec, který tvrdí, že nudistická pláž je tu pro všechny slušný lidi, ať jsou v plavkách nebo bez plavek, a že Itálie má svých starostí dost, než aby policie soudcovala spory mezi mládeží a staršíma generacema. Je zkrátka úplně mimo mísu, čímž se celá akce protahuje o půl hodiny a celý to ten debil korunuje tím, že z deky jednoho naturisty sebere nůž, který nesplňuje platné normy nebo co, a chce ho zabavit, takže to vypadá, že nahatej chudák, který mu kudla patří, chtěl ty mládežníky nejmín podřezat. Pak to nějak pokračuje, celá tahle situace skončí a takový to jádro těch naturistů tam zůstane na té pláži a dohaduje se, jak teda tenhle textilácký problém nějak vyřešit. A je potřeba, jak říká jeden z nich, oni mezi tím dostanou jména, je potřeba postup vůči textilákům na oficiální FKK pláži razantně formulovat. Chtělo by to nějaký body. Zákon, nějaký desatero, něco fakt účinného, co se nedá okecat, říká. To jo, jasný pravidla, souhlasí Artur a taky hned bere papír a tušku a povídá, že to se píšeme rovnou, že lepší chvíli si neumí představit. A taky říká, že je jedno, že není jistý, jestli s tím něco pak půjde dělat, ale že je důležitý ty pravidla mít a rozšiřovat je mezi našima. Ten Artur je báječný chlapík, říkám si, rozený lídr. A tak jo,
Všichni souhlasíme a navrhujeme různé body, a hádáme se a zase je rušíme a chvílema vůbec nikdo z nás neví, o čem se vlastně zrovna jedná. Ale nakonec dáme dohromady takovejhle postup, který Artur bez toho přečte. Za prvé, verbální upozornění na turisty a nabídnutí volby svlíknout se nebo odejít. Za druhé, pokud neodejde do cirka 10 minut, k prvnímu naturistovi se připojí dalších minimálně cirka 10 naturistů a všichni kolektivně opět naposledy nabídnou textilákovi možnost volby, svlíknout se nebo odejít. Za třetí, pokud nadále zůstane v plavkách, bude upozorněn, že mu budou plavky slečeny. Za čtvrté, skupina naturistů textilákovi plavky velice jemně vysvleče a plavky mu budou odloženy ve středu textilní pláže. Všichni tleskáme a mně se to, musím říct, ohromně líbí. Líbí se mi, že ten plán je mírumilovný a tolerantní. Vždyť na co by si takovej svlečený textilák mohl stěžovat? Na nic. Plavky mu nikdo neukradl ani je neroztrhal. A při tom svlíkání se bude postupovat velice jemně. Proto čím víc svlíkajících na turistů, tím líp. Někdo, už nevím, kdo dodává, že trochu problém bude se ženskýma. Ale Artur na to říká, že to se vyřeší maximálně ohleduplným svlíknutím. A u toho svlíkání ženských je potřeba pořád mluvit, říká jeden z těch Poláků, který se jmenuje Jeři. Svlíkání ženských splavek, mluví dál, není nic, co by se nedalo zvládnout. Na nuda pláži si prostě musíme pravidla udržet sami. Jinak to všechno svobodný a krásný, co vyznáváme, půjde do háje. Totálně do háje. Máme všichni, jak tu sedíme, demokracii, to jo. Ovšem demokracie končí tam, kde začínají práva ostatních, říká Jeři. A s tím souhlasím, jako už dlouho s ničím. Tak to je naturpláž. Některé ty povídky nejsou celý z tohoto místa, ale jsou vlastně jako z celý Romani. Jedna z nich, která se vlastně tolik toho místa netýká, se týká jako pozvání do Kaorle, což je, to už je trochu dál u Benátek. Je tam tenhle italský motiv, pak se to zase jako ta povídka vrátí do tohohle lida, ale ten začátek je vlastně o tom, co tady teď podnikáme společně. Koncem dubna, v pátek odpoledne, se mu v poště objevil e-mail s pozváním na čtení. V předmětu zprávy stálo Invito a Caorle. Na zahradě svítilo slunce a foukal vítr a všichni byli doma. Klikl na jméno odesílatele, které znělo Bianca Traversari, a když se otevřel krátký dopis, začínající oslovením v italštině a v zápětí přecházející do angličtiny, udělal to, co vždycky. Aniž by pozvání četl, zapátral po částce, kterou za čtení nabízejí. 300. Zkontroloval, jestli do toho nepočítají cestovné. Ne, plus cestovné, plus ubytování. V tom průvan v domě přibouchl nejmín troje prosklené dveře naraz. Zvedl se, důkladně za sebou pozavíral všechny dveře, kterými procházel, vyšel na zadní terasu a seběhl po schodech do zahrady. Alice se skláněla s krumpáčem nad pískovištěm. Na jedné ruce se jí vyklala jeho pracovní kožená rukavice. Na druhé měla látkovou s kuchyňským vzorem červených kvítků. Tahle jí padla, ale byla celá potrhaná. V trávě ležela lopata a nějaký štíhlý druh motyky. Nemůžeš v těch rukavicích udělat pořádek? Přivítala ho. Skoro je nepoužívám. Co děláš? No to je pravda, že je nepoužíváš. Kdybys je používal, neptal by ses. Dobře víš, co toho teď mám. Všichni toho teď máme. Tak proč a co to teda děláš? Likviduju pískoviště. Jestli jsi nevšimnul, už nejmín 2 roky si na něm nikdo nehraje. Emila občas jo? A já sem chodím vzpomínat a plakat. Hele, dům i zahrada jsou permanentně vzhůru nohama. A ty nejsi v současné době schopnej ani posekat trávu. Vážně nemám náladu na vtipy. Asi pojedu do Itálie. Výborně, jeď do Itálie. Předpokládám, že na čtení, tudíž sám, a předpokládám, že o prázdninách.
Je to za 300 euro, Alice, to nemůžu nechat. Bezva. Schůzka skončila. Tu je u plotu na dolním konci zahrady se kývaly jedna přes druhou a vítr odkrýval jejich suché a rezavé vnitřky. Světlo polevilo, bylo 5. Odeslal posudek jedné školní povídky, rutině odmítl 2 příspěvky do reví a odpověděl na 9 zpráv. Byla mezi nimi i odpověď Běnce. Ano, rád přijede, má volný termín, velice děkuje za pozvání, je to pro něho podsta, s honorářem souhlasí, jak dlouhé má být čtení, počítá se s diskusí a pokud ano, zajistí mu tlumočníka nebo může mluvit anglicky. Ještě jednou děkuje a těší se na osobní setkání. Jakmile zprávu odeslal, všiml si, že v oslovení napsal místo traversáry traversy. Takže, milá paní traversáry, velice se omlouvám za špatné oslovení v předchozím e-mailu. Odepisoval jsem v rychlosti, snad je to dobré znamení. Znovu se omlouvám, opravdu se těším na osobní setkání a přeju pěkný víkend. Váš idiot. Váš idiot, který před 15 lety napsal jeden slušný román, ale už dávno nic pořádného nepíše. Váš idiot, který se zajímá jenom o to, jaký honorář mu za hodinu nebo 2 veřejného předčítání starých vět ve špatném překladu dáte. Jehož ani náhodou nevzrušuje země, kam jede, město, kam ho zvou, natož cizí spisovatelé, s nimiž se tam potká, a už vůbec ne imolští nebo ferarští nebo jiní diváci, kteří si jej přijdou poslechnout. Idiot, co už 15 let říká na besedách nestydat je to samé, co se dokonce přestal snažit o variace těch povedených historek, které neprožil a zkušeností, které neudělal, který spoléhá zkrátka na to, že ho nikdo z těch nadšených příchozích předtím neviděl a nikdy už neuvidí. Idiot, co ale bez zábran vykládá, že při diskusi zase jednou kápl na věci, které ho nikdy předtím nenapadly. Co s hraným soustředěním poslouchá čtení v jazycích, kterým nerozumí. A pak se dušuje, že jenom zvuk těch jazyků mu přináší slast. Váš idiot, který se mírně uklání před básnířkami, laureátkami, stařenami v černých punčocháčích a v černých sukínkách po kolena, které síťovanými vdovskými rukavičkami na pódiích objímají autory vlastních laudácí a dávají si záležet na tom, aby to vypadalo, že před udělením ceny s nimi strávili noc obtížně představitelné neřesti. Idiot, co se plaví na spisovatelských lodích, jezdí v autorských vlacích a chodí po čtenářských parcích a uznale se rozesměje, když mu na výletním parníku slavná spisovatelka v klobouku zašeptá do ucha, že na literární festivaly jezdí s manželkami jenom průměrní spisovatelé. Který dává dál zaručené zprávy o tom, že na každém veřejném čtení bývá alespoň jeden blázen. Idiot, který odpovídá na stále stejné otázky, kdy napsal první povídku, jestli píše v noci a kolik slov denně a jaké předchůdce má nejraději. Váš idiot, co se snaží, aby to vypadalo, že se baví, když se ho ptají, zda by se probudil raději v kůži Nabokova nebo Belova. Který se těší leda na hotelový pokoj, kde se i hned po příjezdu ve 3 odpoledne svlíkne do naha, dá si 2 cigarety u okna, potom neosprchovaný vleze do čisté postele a spí, dokud není nutné vstát, umýt se, obléknout a podstoupit ty hrozné 2 hodiny s knížkou před lidmi. A veřejný banket po veřejném čtení, kde bude předstírat zájem o všechno na světě a pečlivě zvažovat míru kritičnosti a nadšení, aby vypadal hloubavě a přitom ne jako suchar. Kde do sebe bude házet jednu sklenici bílého za druhou. A když to konečně skončí, vyrazí do noci, do nejbližšího nočního fast foodu Milá Bianco, v němž si koupí jídlo, které opilý spořádá na hotelové posteli u hotelové televize. A který před spaním prožije chvilku utrpení u minibaru, protože si nemůže dovolit utrácet, a pak podlehne a s pivem a jídlem v žaludku a svíráním na prsou, jestli zítra dostane honorář v hotovosti a nejenom smlouvu s kolonkou pro číslo účtu, usne a mizerně spí. No. Myslím, že víc nestihneme.
Dneska je tady Jaromír Tipl, který mi připomněl jeden text, který se trochu týká Brna. To je úvod, tahle malá knížka, to jsou úvody z Fra. Je to úvod ke čtení Martina Štéra v Praze ve Fra. A není to úvod, je to úvod o něm, ne o tom moc, co četl, a je to vlastně jako krátkej text o 90. letech, tak jestli dovolíte, tím bych zakončil, protože se tam teda objeví nějaký lidi, který se jmenoval, když se mě dneska ptali, jestli mám rád Brno. A myslím, že ten text nemá žádný název, Martin Štér, to čtení bylo 24. února 2015 v 19.30. Tenkrát v 90. žiju v Tursku za Prahou, v chalupě bez vody a mlčím. Můj soused a můj důvod, proč žiju v Tursku za Prahou, je básník Václav Vokolek. Za ním přijíždí kdekdo, Verniš, ten na Mikuláše, a já celý mikulášský večer mlčím, mlčím a rudnu. Pak Ivan Diviš, který chodí po vsi a kachlíčkovou výzdobu kolem oken venkovských domů komentuje řvaním: Halo, paní, koupelna se vám vyblila z okna. V noci šlohne z Vokolkovy knihovny 32 knih a zmizí. Za Vokolkem také přijíždějí, a to podezřele pravidelně, dva smutní muži. Jeden vypadá jako mladý zřízenec krematoria, druhý jako roztomilý pekař z pekárny, která stojí hned vedle krematoria. Ti muži mlčí stejně zarytě jako já. Chodíme za Vokolkem po zahradě, po polích, Vokolek se zarytě směje a my zarytě mlčíme. Vždycky, když odjedou, Vokolek říká: to jsou teda zkroušení fámulové, přál bych si nějaké veselejší. Artur a Jeremiáš, ti dva přesmutní křesťané mezi oknem, stolem a postelí, se jmenují Mirek Balaštík a Tomáš Reichl. Seznámím se s Pavlem Petrem, který má úchylný návyk jezdit za velkými básníky a povídat si s nimi o poezii. Nejlíp k ním domů, do kuchyně, do pokoje. Jezdíme, lezeme k ním domů a já mlčím. Dostanu přes ruku od Ludvíka Kundery, chci vytáhnout pytlík čaje z čaje o 3 vteřiny dřív, než je správné. Na Bítově, to je s námi i Martin Putna, a já mám na krku růžovou Palestinu a k tomu kabát po strýcovi z roku 1930, který nikdy nesvlíkám, prožiju něco, co mě poznamená navždy. Mlčím přes 6 hodin, zatímco Jiří Kubě na 6 hodin vykládá o sonetu, otočen 6 hodin pouze k Putnovi. Pavel Petr dělá a nosí chlebíčky, šťastlivec. Když mistr skončí, podívá se na mě a pronese, tedy Kuběna: někteří jsou vyvoleni, někteří nejsou. Někteří bránou projdou, jiní ne. Pak mi napíše do knihy dedikaci o svatopetrské lani, pohladí mě po vlasech a vykopne z hradu. Už nikdy k žádnému básníkovi nepojedu. Dokonce od té doby nerad chodím k lidem domů. Chci v té době dělat dřevority, linority, sošky ze dřeva. Chci rýt básně do čehokoliv, ale hlavně rýt. Chci být Josef Florian, Reinek, Deml. Permanentně se opijím s Milošem Doležalem v redakci Perspektiv, hned vedle Souvislostí, a plánujeme vánoční tisky, novoroční tisky, velikonoční tisky, svatodušní tisky. Jednoho dne mi do Turska přijde časopis Arkáda, nesvázané archy v papírových deskách, a z něj vypadne volný frontispis. Linorit, autor MS. Staroříšské archy 90. let. Jsem úplně vedle. A hned po nich se zjevuje linoritec Martin Štér s culíkem a jemným hlasem: opadá v zahradách z opánků prach. A pak to doopravdy začne. 90. léta. Oči se mu lesknou jako drahokamy, všem se lesknou oči jako temné drahokamy. Dveře do stáje zůstávají stále pootevřené. Osel, kterého není vidět, tam pořád stojí. Je tam. Pootevřená jsou i dveře do zahrady. Obdélník nad ní je plný nebes a noci a vzdálených světel. Teď nebes, teď noci, teď vzdálených světel. Pijeme. Oslí zahýkání se mění v zakokrhání.
Vzdělaný Fitz se prudce vytrhuje ze snů, protože mu v žaludku leží okurkový salát. Došlo mu, že z toho může mít smrt. Pak běžíme. Mitáček, Štér, Pavel Petr, Putna a já. Štér padá nosem a lokty na ostrý kámen, omámený vstává a proklíná panenko Maria pomoc. Běží dál, kulhá za ostatními. Krev mu teče z prstů, na sanu babu blůzu, prší na dlažbu v uličce. Smějeme se a běžíme do redakce. Do prdele s Tipltem. Vázaný verš, neoklasicismus a chalupa. Maňas Kaňas pošlapal salát v zahradě. A Čichoň, můj bože, Čichoň něco ztratil. Tak hledáme, hledáme, nepřestáváme. Další pošlapané saláty a hlavně hodně pošlapaných spadaných švestek. Nakonec si říkáme, že toho necháme. A potichoučku, přesto, že jsme vyzunkli tolik lahví, se spouštíme z jedné zdi a vyhýbáme se jedné brance. Vrže, jen se jí člověk dotkne. Nedotýkáme se jí. 90. léta. Zlín, možná Brno, někde jsme. Voda odkapává na plech umyvadel do temných děr latrín. Běžíme, klopítáme, dál, dál, už se nečeká. A co se zraněného Štéra týče, ach, co pak ten. Tak moc děkuju. Že lepší popis nakladatelství Host asi zatím nikdo ještě nepředvedl. Já se budu držet spíš toho posledního textu, než těch předchozích. Vy jste básník. Můj soused, lehce vzdálený teda v Kunštátě, Ludvík Kundera, říkal, že poezie je vlastně jediná věc, kterou má smysl v životě dělat. Ale můj vyučující z filozofické fakulty, který mě učil jenom půl roku, Milan Uhde, byl-li to on, protože já to teda moc nepamatuju, ale myslím si, že to byl on, že by to tak odpovídalo. Ten říkal, že poezii má psát člověk mladý a že psát poezii je nedůstojné dospělého člověka, že má přejít na prózu. Tak se chci zeptat, píšete básně pořád ještě? Jo, jestli mě jenom napadá verš Petra Halmaje, který je slavný, psát básně ve 40 letech, ach, jaký úpadek. A píše, jasně, to je taková otázka, že člověk napíše prózu, tak se všichni ptají, že už přešel teda k té próze a konečně píše něco normálně. Já jsem kdysi dělal takovou jako večer prózy básníku, který se jmenoval Napiš to normálně. Ne, nic, já musím říct, že jasně píšu, ta sbírka vyjde do konce roku. A to není, že jsem skončil s poezí a teď začal prózu, to mě vůbec takhle nenapadá. A pro mě samozřejmě je to jako rozdíl, musím řešit věci, které jsem nikdy neřešil, což mě těší, protože to je prostě prima, po 40 řešit věci, které člověk neřešil, myslím, že by si psaní jako měl dopřávat, ale jinak je to samozřejmě úplně rozdílná práce, ale na druhou stranu jako odstavec a věta, já nevím. Já nikdy třeba jako v básně nejdu dál, než mám pocit, že ta strofa, kterou mám za sebou, nebo ten nějaký úsek je perfektní. Pak to samozřejmě tak není a tak dále. Třeba v té proze je to úplně stejný. Já vlastně jako nepíšu nějak zvlášť jinak. Jo. Myslím si, že a je dost příkladu, že můžete psát básně dost dobře do pozdního věku, na který senilia jsou prostě úchvatní. Třeba Robert Frost nebo i, no, Josef Brodský, ne, ten umřel docela mladý. Ne, nic takového nedělám, ani o tom nepřemýšlím. Prostě tahle sbírka vznikla. Proč to jsou povídky? Já nevím. Samozřejmě platí, že když jako jdete do nějaký scény, která je takhle jako vypjatá, tak jako když píšete prózu, no tak do ní jdete víc po hlavě, než když je píšete v básních, protože tak ty slova si uvědomují sami sebe nějak jinak. A vlastně mají takový, jak tak jako ty slova prostě jsou jako důležité, že jo, rytmus a etymologie a tak dále, to jsou jako zpomalovací efekty, tak tady je to jako rychlejší, to je prýma, ale jinak žádný zvláštní důvod není. Prostě se mi to dobře psalo, začal jsem to tak dělat, tak už jsem v tom pokračoval. A ještě teda, než se dostaneme k těm otázkám, kvůli kterým tady všichni jsme, tak si dovolím ještě další a vy překládáte taky. Cítíte třeba, když pracujete na nějakém překladu, že způsob myšlení a vyjadřování toho autora má vliv třeba na vaši tvorbu? Je tam nějaké ovlivnění?
No jo, to je rozhodně. Já jsem, protože já překládám poezii, tak za to nic nedostáváte v podstatě, takže si ty autory můžete vybírat sám. Já jsem vlastně vždycky překládal. Já jsem nikdy nedostal nabídku, nebo dostal, ale vlastně jsem, jo, dostal jsem nabídku, jestli bych za 2 měsíce neudělal výbor z Lermontova. To bylo výborný. Takže jsem si je vybíral sám a samozřejmě jsem si je vybíral jsem si autory, který byli jako moji bozy, který jsem miloval, to, co psali, miloval jsem, jak žili, jak vypadali, co dělali a tak dále. No, tak tihle ti autoři potom samozřejmě vás nějakým způsobem ovlivní určitě a já myslím, že třeba na mý poezii koncert 90. let je vidět vliv jako ruských postsymbolistů, jako akmeistů, jako Anny Achmatovový, Chodaseviče, kterýho jsem dělal a Osipa Mandlštama a tak dále, ohledně architektury verše a tak dále. To tomu se nebráním jako v braní věcí, kradení, jo, Josef Brodský hezky řekl, když mu řekl, líbí se vám Thomas Tranströmer, ten pak dostal Nobelovu cenu, on říkal, jo, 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 to je výborný básník, ukradl jsem z něj dost metafor, jo. To nějakým způsobem funguje, si musíte dát pozor, abyste ty věci nepřebíral jako jalově, abyste to nenapodobal, ale jinak nechat se ovlivnit, já si v pořádku, myslím, že mě ovlivnili, ještě. Máte slovo. Děkuju moc, já si vás pamatuju z minulého, ale teda vy jste se hodně změnil. Teď to myslím v tom humoru. Tak otázka. Z čeho minulého si mě pamatuju? Ten tady nikdy nebyl. Vy jste na měsíci autorského čtení jednou. Na prvním ročníku. No a to já taky. Oh. Tak dobrá paměť. V kabinetu mus. Tak tamhle se na nás dívá jeden z těch bohů. Tam je ta fotka. Jak? To jste vždycky, no. Tak jak se ten váš vztah k těm bohům, který vykrádáme, že jo? Tak no, vykrádáte, já třeba nevím. A jak se měnil v tom průběhu toho vašeho vývoje, jestli třeba některé bohy už jste ho seslal na zem a řekl si tak, ochu, to už, jako, už se u tebe nic nekoupím. To nevím. Tak samozřejmě jsem, třeba jsou nějaký básnici, který jsem velice miloval a teď jsem je už 20 let nečetl, to jsou, ale jako vyvíjel, já nevím, já si myslím, že jsem spíš jako nějaký věci přibíral, jo, že já jsem právě měl rád teda jako to a znal dobře tu ruskou poezii a třeba německý expresionismus, už po třetí zmíněný Kundera, že jeho antologie Halo je tady vychřice, to byla pro mě zásadní kniha. Právě když jsem v Rusku pak narazil na ty emigranty, na ruský básníky, který si sebou nesli takové jako puškinský verš a puškinskou sloku a jako určitý způsob vyjadřování a zkombinovali ho v Paříži a hlavně v Berlíně s expresionismem, který prostě na ně měl vliv, byť oni jako ho vlastně nesnášeli, ale nějaký vliv to mělo, tak tahle kombinace mi přišla fantastická, proto jsem ty emigranty z Berlína dost překládal. Tak potom po těchto těch jako takovýchhle zářezech třeba potom přišlo daleko později věci volnější, jako americká poezie, Elizabeth Bishopová, její jako takový nekonečný, téměř na první pohled prozaický popisy. To jsem dřív neoceňoval, nebo se mě to tak nelákalo. A pak tenhle ten tón právě jako všednost a vlastně práce s hranicí verše a s větou se mi líbila. Spíš jsem ty věci jako přibíral, jistě jsem něco ztratil, ale snad nepomluvil. No. Další dotaz? Kdo? Dobrý večer. Vy jste také často editorem různých jako výborů poezie i jako současných českých autorů a autorek. Mě by zajímalo, co vás na té současné poezii české, případně zahraniční, ale možná primárně české, dejme tomu těch autorů generace těch 20 až 30 let, co vás jako na tom zajímá nebo fascinuje, jestli to je jako ten přístup k tomu tématu, jestli to je práce s jazykem, jestli to je prostě něco, co máte pocit, že je úplně jiného, než když píšete vy? To určitě taky, tohle to poslední. No to, no, jako, že těch autorů je hodně a jsou různý. Jo. Tak vlastně ta různost, kterou já v české současné poezii docela cítím, je to prýmám, to třeba tolik
jsem dřív si myslel, že to není tak, tak různorodé a teď je. Takže to se nedá říct. Nevím, mě jako se líbí, když přijde nějaký autor, jehož samozřejmě básně mě nějak zaujmou, cítím zatím vážnost a je celkem jedno, jaká je to poetika. Jistě tam musí být něco, že teda řeknu, že bychom to vydali ve FRA, nebo to dělám pro nějak, někoho jiného, tak tam musí být nějaká základní, že mě to něčím vzrušuje. Ale jinak potom jako jsou různý poetiky, různý přístupy, různý oceňování toho, co někdo má. Já bych třeba vlastně to neznám, nebo to poznávám. A asi se mi na tom líbí, že protože redigování poezie se stává vlastně z takových schůzek, kdy se dost, aspoň ze začátku vlastně mluví o tom, jako o celku nějak, nebo o vlastně jako kontextu a tak jako oba dva přicházíme na to, co ten druhej si o to myslí, co bych chtěl. Já se teda přicházím na to, co třeba ten autor chce vyjádřit a v čem bych mu mohl pomoct. V té sbírce, jestli teda něco vyřadit. Já většinou moc neškrtám v jednotlivý, že bych třeba dlouhou báseň změnil na půlku, ale většinou jako se snažím třeba nějaký básně vyřadit. No a vyřadit někomu báseň, to samozřejmě chce jako poměrně dobrou debatu a argumenty proč a tak dále. Tak mě zajímá, když mluvím teda s někým, kdo za něčím stojí, něco jako vytvořil, tak podnikat tyhle ty rozhovory, které jsou velmi, mají jako velmi různý průběh, no, tak proto mě to se mi líbí. Líbí se mi, že ty sbírky jsou vlastně jako nerozsáhlý, že ten člověk může opravdu to dělat, když to dělá dlouho, tak to teda zná dobře a vidí tomu konec, může jako na těch básních pracovat docela dost, nebo něco s nima dělat. Líbí se mi to pro tu různost a u mladších básníků stejnou jako vášnivost, zájem. Co sleduju víc, že třeba, já nevím, že to tak je, než umí generace, že oni jako víc vědí, co tam mají, víc třeba jako vědí, jak ta kompozice vypadá, dovedou oni dobře mluvit, dovedou odkazovat k nějakým věcem. Myslím, že spíš já jsem neuměl, Jaromír Tipl to uměl už v roce 91. Jo. Já jsem byl spíš taky jako nad tím takový mlčenlivý, hodně intuitivní a tak, ale i takový autoři jsou dnes samozřejmě. No. Tak jako asi se mi na tom líbí podniknout to s tím autorem, nějak strávit s ním nějaký čas a to, že to je vždycky trochu jiný, no, někdy hodně. Proto, můžu se ještě zeptat, vy máte zkušenost s autorem, který je překládán do cizích jazyků, tak se chci zeptat, jestli studujete ty překlady, jestli to pročítáte třeba v jazycích, které aspoň jako nějak rámcově ovládáte a co to s váma dělá, když vidíte svoji tvorbu vlastně přeloženou do jiného jazyka, jestli vidíte nějaký rozdíl nebo jestli vy z toho máte nějaký pocit vlastně jiný třeba. No, já to moc nečtu. Abych řekl pravdu, mě zajímá, ten překladatel ke mně přichází s nějakýma otázkama, tak ty otázky se snažím odpovědět, někdy to nejde, někdy mě dostane, že vlastně vůbec nevím, o co jde. Mám rád taky schůzky s překladatelem, mám rád, když si jako nějaký místa vysvětlím, většinou kreslím, často končíme u kreslení a jsou to konkrétní věci, kdy mu líčím prostě, jak vypadal povrch týhletý brokátový skřínky nebo jo, nějaký věci. A jinak, jako já z toho žádnej zvláštní musím, já jsem rád, že někdo, samozřejmě jako to, že někdo, ať už je to překladatel nebo hudební skladatel, když jako pracuje s vašima básněma nebo s vašima textama, tak je to velmi příznivá situace, že někdo chce věnovat svůj čas jako vlastně vaším věcem, dělat z toho něco svýho a je pro mě důležitý jako vědět, že to dělá jako vážně, že to jako, nebo že jako jde nějakou cestou, která není, nevím, není nějaká, že sleduje nějaký jiný cíl, což se mi tam nestalo, ale a pokud to zjistím, tak už ho tak jako moc nesleduju, je mi dost jedno, co si s tím dělá, jo, třeba hudební skladatelé, vždycky Miroslav Srnka napsal na 6 nebo 8 sonetů takovou jako řadu
písní, který zpívala jedna sopranistka, mi to připadalo strašně legrační, vůbec jsem to vlastně nepochopil. A on vždycky říkal, tohle verš škrtám, to je v hudbě, tohle je v hudbě. Tak to jako, takže vlastně udělal, vykostil ty sonety a mně to bylo dost jedno, nebo spíš naopak, jsem si říkal, že to je dobře, že vlastně teda to bere jako nějaký materiál, s kterým se opravdu jako to musí změnit, aby jim teda to vyjádřit. Takže já jsem rád, tak zas to moc neprožívám a snažím se jim spíš pomoct, ale že bych si to nějak čet a zkoumal ten zvuk a jak to zní, to moc nedělám. A jinak je to samozřejmě dobrý, když můžete teda někam potom přijet a máte to v překladu, to je samozřejmě fajn. Jinak byste tam v podstatě nemohl jet. Ještě nějaký dotaz? Dobře, tak poslední dotaz. První a poslední dotaz, to mě vždycky dojme. Tak, aha, pardon, první měla tady Bára, moderátorka, se omlouvám. Tak poslední dotaz. Přežije poezie? Má budoucnost? Jo, no to je takhle, to sami víte, že to je taková otázka. Já nevím, co na tohle mám říkat. Já si myslím, že... Tak já už jsem to ale říkal, jako víte, že, a teď bych to chtěl říct aspoň jinými slovy, ale asi to nesvládnu. Že prostě jako básnický text představuje, minimálně představuje jako jazyk v nějaký prostě velmi vypjatý, jako dokonalý, vlastně co nejdokonalejší podobě, jo? Kdy ten jazyk jako hraje všema barvama. Samozřejmě asi někdo by řekl, to mluvíš o určitým typu básní, někde to může být jinak, jasně. Tak, ale přesto si myslím, že kdy ten jazyk hraje s všema barvama, má jako ukazuje všechny svoje možnosti a kvality. Myslím si, že takhle předvést jazyk pořád ještě neumí nikdo jiný líp než básník. Jo? Tak tohle to je jako vlastně nenahraditelná věc a myslím si, že je dobrý mít jako tuhle tu podobu před sebou, když kdo mluví, má velkou moc, všichni chceme dobře mluvit a potřebujeme to každý den, tak vidět, jak to vypadá v té plné parádě, plus ještě pak jsou nějaké další přídavné věci, které člověk z poezie může mít. Tohle je důležitý a mě nějak nenapadá nikdo, kdo by to dělal líp. A tak myslím, že v tomhle smyslu prostě jako verše na stránce jako přežijou. No. Moc děkuju Petru Borkovcovi za krásný večer a vy, co jste nenašli odvahu zeptat se veřejně, tak máte ještě možnost a hlavně máte možnost jít si dolů koupit knihy, tady ty povídky a přijít si pro podpis. A Petr tady určitě bude ještě chvilku se pohybovat po divadle, tak jak to bývá zvykem. Takže ještě jednou díky za vaši účast, vám díky za účast a zítra na viděnou.